obci Řeš, pár kilometrů od Prahy, leží areál akciové společnosti Ústav jaderného výzkumu Řeš. Ústav má bohatou a plodnou historii, která sahá až k roku 1955. Jeho současným posláním je především podpora trvale udržitelné energetiky a nukleární medicíny v České republice. V oblasti jaderné bezpečnosti a energetiky řeší ústav zejména projekty pro zvýšení spolehlivosti a bezpečnosti jaderných elektráren. Příkladem může být monitorovací systém aktivní zóny Scorpio VVER. Na reaktoru LR0 byl mimo jiné v jednom z projektů 5. rámcového programu EU měřen tok tepelných neutronů ve vybraných bodech aktivní zóny. Termohydraulické analýzy modelují různé přechodové a havarijní procesy, simulují tlakové a teplotní poměry, třeba v reaktoru. Využití mají i v nejaderných oblastech, například při řešení turbulencí za dopravním letadlem v projektu EU C-Wake. Zdokonalují se měřící a monitorovací systémy jaderných elektráren. Systém RACON dokáže modelovat havárie s únikem radioaktivity a tím poskytuje informace k tvorbě plánů pro případ mimořádných událostí. Důležitá je životnost jednotlivých součástí a komponent elektráren. Skutečné chemické režimy modeluje olovovismut korozní smyčka, kde v tisícihodinových experimentálních cyklech proběhlo testování materiálu. Korozní úbytky na vzorcích a případné další vady odhaluje metalografická analýza pomocí mikroskopů. Svarové spoje lze také zkoumat nedestruktivně metodou ultrazvuku. Autoklávy vyvinuté v ústavu testují ve svědečných programech materiály cyklickým namáháním. Takové zařízení, které měří a vyhodnocuje růst trhliny, bylo dodáno Tchaj-wanu. Bezpečnost v provozu elektráren zvyšují například i simulace možné havárie potrubí. Díky nim lze vyprojektovat takové dodatečné technické vylepšení, které následky zmírní. V horkých komorách se zkoumají ozářené materiály pro jaderný průmysl. Sleduje se například korozní praskání pod zatížením v podmínkách radiace. Zajímavé je například zobrazení napětí na kontejnmentu při tlakové zkoušce a poruše předpjatého ocelového lana v betonu nebo simulace nárazu letadla. Ve spolupráci se Státním úřadem pro jadernou bezpečnost připravuje ÚJV odborná stanoviska a provádí nezávislé tepelně hydraulické analýzy havarijních a přechodových stavů, které jsou nezbytné pro zajištění provozu jaderných zařízení. Mimo jiné se ÚJV například podílel na schvalovacím procesu nového paliva pro Dukovany. Velmi důležité je využití separačních technologií pro přepracování vyhořelého paliva v palivovém cyklu solných transmutačních reaktorových systémů. V ústavu pracuje linka na frakční destilaci fluoridů. Velkou pozornost věnujeme radioaktivním odpadům a životnímu prostředí. Vyvíjíme metody charakterizace odpadů a jejich ukládání v bezpečných kontejnerech, ve skladech a posléze trvalých, hlubinných úložištích. Jde o celou soustavu matematických modelů, experimentů a měření v laboratořích a terénu. Centrum nakládání s radioaktivními odpady provozuje zařízení na zpracování kapalných odpadů odpařováním, dále fragmentační a dekontaminační středisko a lisovací zařízení pro pevné odpady a také cementační linku. Moderní gamma skener
pracuje v laboratoři charakterizace radioaktivních odpadů. Reaktor LVR-15 je zdrojem neutronů pro aplikovaný, ale i základní výzkum. Důležitá je například výroba křemíku, dopovaného neutrony nebo neutronová aktivační analýza, která pomáhá sledovat životní prostředí nebo analyzovat umělecká díla a archeologické nálezy. Centrální analytická laboratoř v rámci projektu FARE zavádí speciální postupy analýzy látek neznámého původu, včetně tvorby databáze. Ústav také nabízí kompletní projektové a inženýrské služby v jaderné i nejaderné energetice a průmyslu. Zajišťuje úplnou dokumentaci, autorský dozor, analýzy, energetické studie a zavádí systémy pro správu informací životního cyklu. ÚJV se může pochlubit cenou Projekt desetiletí za funkci generálního projektanta při výstavbě jaderné elektrárny Temelín. Další důležitou oblastí je nukleární medicína. Ústav jaderného výzkumu se vedle rutinní výroby a kontroly kvality radiofarmak zabývá i výzkumem. Vývoj směřuje k čistším a stabilnějším produktům. Výroba se zvýšila v důsledku instalace 2 nových PET skenerů v pražské nemocnici Na Homolce a v Masarykově onkologickém centru v Brně. Radiofarmakon odhalí v orgánech detekční zařízení a počítač údaje zpracuje do výsledného obrazu. Výhodou scintigrafie a pozitronové emisní tomografie je schopnost zobrazit funkci jednotlivých tkání a orgánů, včetně abnormalit. Významná byla pomoc Egyptu při zavádění tohoto druhu diagnostiky. Kromě Egypta se budou radiofarmaka a kity vyvážet i do Jordánska. Pokračují také unikátní výzkumné práce v oblasti bórové neutronové záchytové terapie pro léčení některých nádorů mozku. Jde o zajištění dlouhodobé stálosti a jakosti proudu neutronů k přesnému lokálnímu ozáření nádorů v měkkých tkáních. Kvalita a bezpečnost práce je hlavní zásadou všech pracovníků ústavu. Oddělení ochrany před pracovním rizikem a metrologie je zaměřeno na kontrolu životního prostředí, měření všech plynných a kapalných výpustí a osobní dozimetrie pracovníků. Pomocí filmových dozimetrů a TLD se stanovuje vnější expozice zaměstnanců. Dávkový úvazek vnitřní kontaminace pracovníků se provádí na celotělovém počítači v ústavu. Samozřejmá je spolupráce s odborníky z jiných firem a ústavů a s vysokými školami. Konferenční centrum slouží ústavu i firmám technologického parku k prezentaci, seminářům a školení. ÚJV tradičně udržuje a rozvíjí bohaté a pestré mezinárodní vztahy. V rámci Mezinárodní agentury pro atomovou energii přijímá, ale i poskytuje technickou pomoc. V projektech FARE a TACIS například řeší bezpečnost reaktorů VVER. Díky členství v různých organizacích a množství dvoustranných dohod může ústav sdílet know-how s nejrozvinutějšími zeměmi a stává se velmi uznávaným a respektovaným partnerem.
Za své úspěchy vděčí ústav kromě dobrého technického zázemí především svým zaměstnancům, ale také dobrým vztahům s obcí Řeš. Akciová společnost Ústav jaderného výzkumu Řeš má všechny předpoklady dál úspěšně naplňovat své základní poslání. Rozvoj bezpečné jaderné energetiky, průmyslových aplikací a nukleární medicíny.